Připravil jsem si pro vás takovou minisérii krátkých videí. Bude se to týkat BJJ v postoji, budeme řešit házení. Všechny techniky, které budu ukazovat, jsou high percentage, to znamená, jsou velmi používané, velmi funkční ve sportovním BJJ, ale mají uplatnění i v BJJ jako v bojovém umění, případně pokud byste spárovali s nějakýma judistama, sambistama a tak dále. Je to velmi jednoduchý, velmi funkční koncept. Dneska se podíváme na color drag a budeme se snažit dostat do partnerových zad. A pokud to nevyjde, budeme brát single leg. Pokud se nám nebude dařit ani jedno, budeme si ještě pomáhat pomocí takových foot sweepů, který si ukážeme dneska. V první řadě je pro mě důležitý si vybojovat dobrý úchop. Začneme bez nějakého souboje, takže si ukážeme vlastně, o co jde. Já ve finále budu chtít získat takovýhle cross grip na partnerovém límci a budu chtít získat kontrolu partnerovýho rukávu. Pokud získám tuhle kontrolu, tak mám řadu možností. Dneska to bude o tom call dragu, což je technika, která vypadá tak, že si nakročím na stranu, vysadu si a udělám jenom takovýhle zatažení za partnerův límec. Teďka tady vidím hezky soupeřový záda, do kterých můžu vlíst. Je velmi jednoduše, vyskočím nahoru a můžu útočit na kole partnerů želu. Když jsem udělal znovu call drag a partner by začal stávat nahoru, tak většinou ty záda jsou pro mě daleko a v ten moment bych volil přechod na single leg takedown. To znamená, bral bych partnerovu nohu, stával bych nahoru. Jakmile jsem v této pozici, můžu zkoušet partnera házet. To jsou dvě primární věci, které budeme dneska řešit, plus potom takový troubleshooting. Tak, řekněme teď, že se mi podařilo získat dobrý cross grip. Pokud beru ten cross grip, tak chci, aby ten úchop byl velmi silný a já v podstatě chci, aby se ten partner vyloženě leknul. Nechci to brát jenom takhle z lehoučka, ale chci k tomu partnerovi přistoupit a vzít velmi tvrdě ten cross grip. Chci tam zajet poměrně hluboko, v podstatě až tak, že ta moje pěst je na partnerovém rameni a vlastním loktem, celým tím předloktím, můžu hezky tady takhle frameovat. Můžu tlačit do partnerové brady, můžu ji zvedat nahoru, můžu tlačit do hrudníku, můžu tahat. Velmi dobrá kontrola. Zároveň, abych mohl dělat pohodlně ten přechod do partnerových zad, tak potřebuji kontrolovat tenhle ten rukáv. Tady ideálně si udělám úchop takhle čtyřma prstama. Dám si tady takovouhle kapsu. A hezky vlastní pěstí můžu takhle uklízet partnerovou ruku pryč. Já vždycky chci dostat partnerovou ruku takhle přes středovou čáru, když se to otočíš. A jakmile dostanu ruku přes středovou čáru, tak mám tady k dispozici soupeřovní záda. Takže v tom postoji já budu chtít toho partnera takhle vycukat, dostat jeho ruku sem přes středovou čáru a teďka ty záda tady vidím. Abych se do nich dostal, budu si chtít zároveň zlepšit svůj úhel. Všimněte si, jak si nakročím touhletou nohou na stranu. A teď, jenom tou pravou nohou, tady udělám takovýhle blok a posadím se. Když to minu, tak se většinou nic moc neděje, ale je pro mě lepší se posadit a udělat tady blok, trefit partnerovou nohu, tak, aby nemohl s tou nohou snadno vykročit dopředu. Já chci, aby spadnul na obě dvě ruce. Teďka velmi prudce zatáhnu za ten límec a dostávám partnera až pod ložce. Takže zmizím úhlu. Všimněte si, jak můj pravý loket půjde až k podložce. Tady si nakročím. Raz, dva. A můj pravý loket je až u podložky. Jakmile se dostanu sem, tak pořád visím na tom partnerovém límci. Takže z tohohle úhlu, tak to bude vidět. Nakročím si na stranu, blok, kaledrek. Všimněte si, jak tady pořád visím a držím toho partnera u podložky. Moje levá ruka může jít teďka hezky kolem pasu. Vyskočím nahoru a mám dobrý vlastně výchozí bod pro přechod dozad. Pokud je tam prostor, mám to si ještě šloupnit. Pokud je tam prostor, nebo pokud jsem tam nechal nohu,
takhle, tak je to naprosto ideální. Já na něm visím, tlačím ho do podložky a tohle mi pomáhá se zvednout nahoru. Chytám bok, vytáhnu svoje koleno ven, kam mám hezky stabilní pozici. A mohu v podstatě jenom zatáhnout za bok, eventuálně si levou nohou nakročím mezi partnerový nohy sem, zatáhnu, dělám si hip escape a přebírám partnerový záda. Ukážeme, co hodně rychle. Takže podaří se mi cross grip, kontrolu soupeřů límec a teďka velmi důrazně nakročím, udělám blok. Dávám vždycky pozor na to, nebo respektive ten sparring partner si dává pozor, aby nespadl na obličej. Musí být připravený dát tuhle tu ruku na zem. Když jsme tady, tady zápasíme, halzre, přechod na záda a buď tam dostanu rovnou nohu dovnitř, případně tam dávám jenom koleno, druhá noha mezi partnerový nohy, kontrola boku, kontrola eventuální partnerový ruky zde, zatáhnu za bok, háček jde ven, hip escape, jsem v zádech. Teď uděláme stejnou akci, nicméně ten sparring partner po tom stržení na zem bude rychle vstávat nahoru a bude se chtít točit ke mně. To je typická reakce. K tomu ještě přidáme jednu věc, a to je vlastně, jak se do té pozice dostat, když začne zápas. Protože já většinou nemůžu udělat to, že přijdu k partnerovi, on mi tohleto nenabídne. Většinou to vypadá tak, že stojíme naproti sobě a já se snažím mít hezky dobrou atletickou pozici, lokty u sebe a snažím se blokovat jakýkoliv partnerův pokus o úchod. Čili když mě chce chytit, tak já se snažím blokovat jeho ruce, aby nic nezískal. V tomhletom scénáři dneska se mě bude dařit partnera dobře vyblokovat. Všimněte si, jak jsem vyblokoval hnedka jeho ruku a hnedka si udělám tak silný cross grip a zatlačím do něj. Aby to bylo silný, aby o tom věděl, aby se leknul. I kdyby mě teďka chytil tou druhou rukou tady, nebo za límec, nebo víc tady takhle u lokte, tak to nevadí. Nebrání to tomu kaledregu. Protože já vlastně jediný, co potřebuju, je uklidit tuhle tu ruku pryč. Když ji neuklidím, tak do sebe jenom takhle narazíme. A potřebuji získat úhel. To znamená, potřebuji se dostat sem. Jakmile to mám, dám blok, dám kaledreg. Nicméně partner bude rychle zatknout nahoru a bude se chtít ke mně točit. A teďka já cítím, že to je pro mě daleko. Z toho důvodu to změním. Budu pořád na něm takhle vyset. Chci ho tímhle tím vlastně zbrzdit, zpomalit. A místo toho, abych šel takhle nahoru, tak budu brát single leg. Všimněte si, jak z toho single legu budu stávat nahoru a tlačím hlavou do partnera. Partner se bude zvedat nahoru a já jdu s ním a jenom se postavím do pozice na single leg. Takže mám. Získám jeden chop, cross grip, nakročím si, partner stává, točí se ke mně. On nechce, abych mu vzal záda, takže se určitě bude točit ke mně. Sbírám single leg. Teď v téhle pozici je pro jiu-jitsu velmi dobré kontrolovat partnerovu nohu, takže mačkáme kolena k sobě, stehna k sobě. Všimněte si, jak můj zadek je nízko, moje hlava je vysoko. Levou rukou hezky kontroluju partnerovu nohu, zhruba v oblasti kolene. Druhá ruka pořád zůstává na tom límci. Teďka je pro ní velmi malá šance, že mi něco udělá. Pokud vezmu single leg, tady ho zbytečně pustím a budu teďka mít hlavu takhle dole, může mě brát do headlocku, když budu dávat hlavu ven, může sdírat hnedka kimuru, pokud je to povolení na turnajích, můžu tady dlouho čekat, může skákat eventuálně kanibasami nůžky, se do trigeru. Takže ještě jednou, raz, dva, udělám si nákrok, kloupe stává a já stávám a tlačím do toho partnera vlastní hlavou a touhletou rukou. Já chci, aby na této noze vždycky hopsal. Jakmile se zastavíme, můžu partnera hádat. Úplně jednoduchý základní finish, bude vypadat tak, že využiju tohle gripu a budu zkoušet partnera jenom vychýlit tímto směrem, aby padal na své záda.
Všimněte se, jak bude hopsat na této noze, kdykoliv se pohnu sem. Raz, dva. Pokud to udělám hodně dynamicky, tak je velká šance, že spadne. Pokud ne, můžu zkusit během toho skákání udělat tady takovýhle blok. Pokud je tohle moc volný, vezmu ho takhle přes takovýhle kalendář. Do pozice na pás. Teď velmi často, když máme ten collar and sleeve, úchop, tak ten zkušenější bojovník ví, že se chci dostat sem do těch zad. Čili kdykoliv si udělám takhle úhel, kdykoliv začnu tahat, tak on se mnou takhle bude chtít srovnávat a nebude mi chtít záda ukázat. Z toho důvodu tam přidáme něco dalšího. Budeme zkoušet v podstatě couchy gary. To znamená, tak kdykoliv toho partnera dostanu sem, tak on nechce jít ke mně, bude mít tendenci jít spíš do zádu. Někdy bude dávat víc váhu na paty. A já toho můžu využívat a můžu toho partnera začít tlačit. Všimněte si, jak se snažím teďka zatlačit do jeho brady. Já se snažím vychýlit jeho bradu, respektive jeho hlavu celou, nad tuhle tu nohu. Já chci, aby pomalu přenášel váhu na tuhle nohu, kterou se budu snažit potom svípnout, zvednout do vzduchu. Pokud to dobře načasuju a ten soupeř zrovna na tu nohu bude přenášet tu váhu a jak zrovna naberu takhle ploskou svý nohy, tak mám šanci, že rovnou spadne. Je tam ale potřeba tu nohu nabrat a zároveň tlačit do partnerové brady s tím, že doufám, že spadne na podložku. Když nespadne na podložku, což je typický scénář, tak to nevadí, budu dělat znovu rovnou ten kaledrek. Takže ta základní myšlenka pro nás je to, že my chceme kaledrek, který dlouhodobě nefunguje. Z toho důvodu změníme strategii. Ten partner se točí pořád ke mně a couvá ode mě. Nechce, aby to strhávalo k sobě. Ve chvíli, kdy někdo dává váhu do zádu, má váhu na patách, tak je pro mě ideální příležitost toho partnera zkusit posadit na zadek. To je jednoduchá věc. Někdo dává váhu na paty, když na ně to budu strkat, tak bude padat do zádu. Když bude mít váhu na špičkách, zatáhnu za něj, tak bude přepadat. Takže kdykoliv cítím, že přepadává dopředu, tak je ideální se pod toho partnera nějakým způsobem potopit, třeba na rotesojnágu, nebo ho strhnout na kaledrek. Kdykoliv dává váhu víc na paty, je pro mě dobrý dělat nějaký ouči, eventuálně couchy gary, případně zakračovat partnera na osotogary, prostě jakoukoliv techniku v tamtom směru. Zároveň já nemusím vždycky toho partnera jenom tahat na ten kaledek, já si můžu kolikrát toho partnera zkusit jenom vychýlit, jenom tím, že zatáhnu za tenhle ten rukáv, tak obvykle ten partner mi vykročí touhletou nohou dopředu. Jakmile vykročí dopředu, mám k dispozici znovu ten single leg, který můžu vzít, nebo můžu zkusit to couchy gary. Všimněte si u toho couchy gary, není to nakopnutí partnera, ale je to blok mou ploskou nohy v oblasti partnerové paty, v oblasti achilovky. V ideálním případě, jak jsem říkal, když dá Dave do záru a teďka začne vykračovat dopředu a já tu nohu vezmu, tak mám šanci, že spadne na záda. Ale všimněte si, jak jsem zatlačil do jeho kimona, hezky pod jeho bradu, aby spadl. Pokud se mi tohle to nepovede, on nespadne, udělám tady blok a začnu do něj tlačit, tak on ukročí do zádu a nebude se mu asi líbit, že přepadává tam tím směrem. Je velká šance, že dá váhu na špičky. Jakmile dá váhu na špičky, tak je přesně náchylný v zahození tímto směrem. V našem případě to bude kaledrek. Další důležitá věc, kterou musím pochopit, je kromě té váhy na špičkách, na patách, je to to, že ten soupeř, ten člověk, který stojí takhle, tak teď je velmi těžký mě natáhnout dopředu. Házet mě tam, nebo házet tam. Protože mám hezky takhle rozprostřenou váhu, dokážu touhle nohou blokovat pohyb dopředu, tou druhou nohou dokážu blokovat pohyb tady do zádu. Nicméně, pokud se ten můj soupeř
posune tímhle směrem, když by se Dave postavil tady a teďka mi chytnu a začne mi tát sem, tak začnu přepadávat. Já jsem v této linii náchylný. Zároveň, když do mě začne strkat, tak budu přepadávat do záda. Ale když se soupeř postaví sem, když já si udělám stabilní postoj a ty za mě budeš tát, nebo do mě budeš tlačit, tak to dokážu vyblokovat. Pokud ale změníš úhel, tak to se mnou bude dělat toto. Čili je to o tom najít si správný úhel a pochopit ten základní princip, že když do někoho tlačím, ten člověk, respektive pokud dává ho na paty a já do něj zatlačím, tak bude padat a bude se snažit to vybalancovat tím, že půjde na špičky a půjde dopředu. Jakmile jde dopředu na špičky, můžu ho házet tam. Jakmile ho začnu házet tam, on to vycítí, půjde zpátky do zádu. A já se toho snažím využít třeba pomocí kouči a učí tady. A s tím si pořád musíme hrát a jde o to najít ten správný moment. Takže celá kombinace by dneska vypadala tak, že já řekněme vyhraju první soubor v rukách, získám cross grip. Vytáhnu si ho, zkusím pulsí, on mi vykročí. A přesně v tenhle ten moment, já vím, že když budu dělat kaledek sem, tak Dave nikam nepůjde. Ale pokud půjdu hezky před něj, tak já vím, že on náchylný v tomhletom směru. A v tomhletom směru kal drag. Pokud zůstane dole, koleno dovnitř, back take. Pokud půjde nahoru, single leg. Takže grip, snažím se udělat půhel. Nikam to nevede, kouči. Pokud stává, single leg a tady jakýkoliv finish. Přidáme tam ještě jednu techniku. Já jsem ukazoval primárně tady to kouči a zmiňoval jsem Ouchigari, nebo takovýhle inside grip. To je moje oblíbenější varianta, s tím mám mnohem víc úspěchu, ale velmi často to vychází z kombinace právě raz, dva. Když ani jedno nevyjde, znovu můžu zkoušet kaledry. Takže ta myšlenka je taková, že já jsem tady, primárně chci kaledrek, protože chci do partnerů vzat. Pro mě nejlepší pozice BJJ vzít partnerový záda. Nicméně on mi v tom pořád brání. A já dlouhodobě s tím mám problém. Můžu ho zkusit vycuknout, udělat blok. Když vykročí, bude náchylný zřejmě v tomto směru na kaledrek. Někdy je lepší zautočit rovnou na tu blížší nohu pomocí toho inside tripu. Čili já zkouším znova zatáhnout a uklízím tuhle tu nohu. Teďka vidíte, že partnerová noha je tady blízko, u mě. Co udělám je, že si nakročím v té noze a budu dělat jenom takovýhle inside. Někdo učí to, že vlastně uděláte raz, backstep, dva. My tam potom chceme vlastně do toho automaticky naskočit na jeden pohyb. Ta důležitá věc je zase práce touhletou rukou. Já nechci na ní takhle viset. Třeba budu chtít, je v případě, když to takhle zaháčkuju, opět přenést váhu na tuhletu nohu. Čili u tohle podmetu jsem vychyloval partnera sem. V případě, že chci házet přes tuhletu nohu, budu naopak partnera vychylovat v opačném směru. Pro bezpečný finish je potřeba, aby jsem se natočil vlastníma bokama a hrudníkem k tomu partnerovi. Takže pak to vypadá tak, že partnera tahám a jakmile cítím, že se brání, že má váhu na patách, tak do ní vlítnu s tím inside tripem. Tady si jenom zase dávám pozor BJJ, abych nespadl přímo do jeho gardu. Všimněte si, jak hnedka tady dělám takovouhle combat pozici. Častý chyby. Partner vykročí. Nakročím sem, dopadnu třeba až na koleno, to je v pořádku. A teďka budu zde, nebudu se otáčet k tomu partnerovi a nebudu dostatečně přenášet váhu sem, na tuhle nohu. A tady mě partner může otočit, velmi nepříjemně, na zád. Já potřebuju i třeba z jiného úchopu, může to být tady, nemusí to být jenom toto, může to být kontrola pomocí overhooku. Zatáhnu partnera, dostanu se sem. Všimněte si, jak se natáčím k partnerovi, moje boky jdu k němu, hrudník taky. Zároveň z tohoto úhlu
mohu bez rukou krásně zamknout partnerovu nohu jenom tím, že přimáčknu vlastní kotník. V podstatě jdu tím svým kotníkem k vlastnímu zadku. A tady krásně zamykám partnerovu nohu a je to, jako kdybych dával low single leg na tuhle tu nohu. Velmi nepříjemné. Když to si zkombinuju dynamicky, raz, dva, ale ne. Snažím si partnera zatáhnout, tam nejde to. A dávám si pozor na to, aby se nenalezl do jeho gádu. Všimněte si, jak si tady dělám hnedka blok, ale snažím se ho udržet u té podložky. Nechci, aby hnedka stával. Snažím se tlačit jeho kolena k jeho hrudníku, eventuálně zvedám jeho nohy nahoru a můžu pasovat. Celý to pak můžu zkombinovat. To znamená raz, dva, kalendrek, zatáhnu, single, kalendrek, zatáhnu, kouči, kalendrek, backtake, nebo single, nepadá, je to moc volný. Chytám ho přímo takhle, nohy ucho, bum. Rovnou se snažím najít pasovací pozici. Cross grip, to samý, raz, pak nezakročí, dva, můžeme i sem, případně uhne, raz, dva, uhne, tale drag, můžeme si s tím takhle hrát a nevím, co jsem chtěl říct. A je to dobrý. A je to dobrý. Pro dnešek je to všechno, příště ukážu víc technik a hlavně zkusíme pořešit i ten handfighting, protože ne vždycky tohle to získám, kolikrát chytne od mě. Teďka co s tím? Plus ukážeme další finiše, dropnutá štenága, kataguruma a tak dále.